Strana 63: Cvičení 3: Přečteme si zadání. Vyjádřete zlomkem, jaká část obrázku je vybarvena. Tak, už to nejsou ty kruhy, ale jsou to obdelníky rozdělené na tři stejné části, tady u toho Ačka, takže to jsou třetiny. No a vybarvené jsou dvě části, takže dvě třetiny. Tento obdelník je rozdělen na dvě stejné části, čili to jsou poloviny a obě dvě jsou vybarvené. Dvě poloviny. Budeme věřit, že tohleto, ale ono to je, je rozděleno na osm stejných částí a dvě jsou vybarvené. Dvě osminy. Tak a tady napovídejte. Na kolik částí a kolik z nich je vybarveno? Mhm. Tři Šestiny, tři ze šesti. A tady? Aha, také tři šestiny, jenže to jsou jiné části, jiné čtverečky. Podíváme se na řešení, já si myslím, že to máme správně. No, máme to správně, takže pozor, nemusíme rozdělovat na stejné části pouze ty kruhy. No, ale můžou to být i obdelníky.